Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 34, 29, 48, 13, 52, 41, 8, 17, 3, 58, 40, 37, 55, 60, 74, 79, 49, 22, 77 a číslo 64. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 1, 8, 7, 6 a 4. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.